Dáme si tvaroh před spaním a půjdeme chrápat hodiny jako hodináře. Vzhledem k tomu, že vstávám v 5.15, no, tak se dvakrát moc nevyspím. Ale ráno, jak vstanu, tak chystačka do Prahy, Praha a točení traileru na Clash of the Stars 2. Tak nějak rozumně, jak to půjde, jak to zdokumentuju, to uvidíte v tomhle vlogu, no jsem na to hodně zvědavej. A teď už teda se pokusit aspoň na ty 3, 3,5 hodinky chrápat. Tak uvidíme, jestli se zadaří. 5.42, no a však to znáš, nestíhám. Dělá se mi maso, za chvilku hodím rýžový nudle do vody, ať mám nějaký jídlo sebou. Jak jsem říkal, v tom objemu je pohoda, že prostě, když někam jedu na delší dobu, tak fakt sebou můžu vzít jako cokoliv, ráciou chlebičky, udělat si trošku rejže, rýžových nudlí, cokoliv, jo, že je to pohoda. Takže se rychle nachystám, povinu se k sudám najest, vyvenčím je, obleču se a za hodinu mi to jede, už za méně jak hodinu mi to jede ze Zábřeha, takže musím celkem spěchat, kurva, takže rychle. Ale aspoň, že počasí vypadá, že bude pěkný a to mělo celý den pršet. Čas krásnej, nakonec jsem stihl všechno pěkně v klidu, za chvilku v Zábřehu, počkám na vlak, snad nebude mít zase zpoždění a 2 hodinky 10 minut ve vlaku, pohoda do Prahy. Potom, já vím. Potom, úplně v klidu, hele, to jasný, úplně bez problému. A je přátelé Honza Modrák, toho sleduju. Na Vortexu. Tady tenhle. Ale já jsem normálně v ráji. Filipe, líbí se ti tady? Ne. Já nehraju hry, to je ztráta času. Jo, mě se tady líbí. Mě se ti pěkně nahrál. Ne, v pohodě. Tak není to pro každýho. Jo, já jsem tady jak, fakt, já mám Vánoce jako. Nahoře jsou i starý Atari, všechno. Já jsem koukal, GTAčko 2. Přátelé, normálně taková nostalgie, srdce mi normálně, ty vole, pláče radosti. No, ale abych se teda přiznal, tak některé hry neznám, no. A tohle už je dokonce starý i na mě teda. Jedna z mála věcí, která je starší než já, tyjo. Je mazec.
Filipe, ale ty budeš kocour. Normálně teda. No a kdybych byl na chlapi, tak se neudržím. Třeba taky odkud neudržím. Tak už je, co bude další spolupráce? Ano, Maybelline New York tady. Třeba tady to zase samá celebrita už tady, že jo? Počínám se dívat, to malé už. Ale já teda nejradši bych chtěl tady fotku s Honzou Modrákem. No musím vyčihnout, než půjde domů. Tento rok se zrodila hvězda. Tady teďka natáčíme. Mám spot s Filipem, tak mám radost. To bude vypadat dobře. Že nás tady chystá, jak štelujou. A mimochodem dostal jsem make-up taky. No, tak to dotočíme a vy to uvidíte, se na to zvědá, jak to bude vypadat. Víš, a tady tyhle věci, takže... Furt čekám, až dotočí Honza Modrák. Vy ho máte. Hrozně bych s ním chtěl fotku, ale nevím, jestli se toho dočkám. No. My už máme dotočeno, bylo to super, byla to sranda. Ještě nás toho pár čeká. A pohoda. Jo, ty jsi ještě nezačal a už prohrál, vole. To je jako vždycky. No, jasný. Jo, to je pičinština, ne, tady to. Což ty? No. Jo, single mod. Jo. Tak, Filipe, pojď se, ukáž se. Ukáž se. Ježiš, to je kráva. Tak pojď, Filipe. To normálně budu muset dát zpomalený záběr. Tak jako děláš se prdel. Gameplay a spolu, vy budete hrát spolu, jo? Když se potom musíme nějak hledáme prostě. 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 Hledáme To je jak ve skutečnosti, no. 327, píč, no. Tak jsem se rozstřičil. To je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Ne. Mám vedle tebe teďka dvě velký celebrity. Říkám, že mám vedle sebe velkou celebritu teďka. Čau. Ahoj. Čau, ty vole. Kam to bude, ty vole, až to bude, ty vole. Ahoj, internet. Brazers. Hele, ty vole, nemám, jakoby od spoda dolů jsme, vole, na vodu. Jsi jak Ken, to nevadí. Tak a po pracovní dny zasloužená odměna. Hlavně teda na tohle se těším. Oreo McFlurry, to v Olomouci ani v Litovli není, ty vole. Mňam. Tak, jsem v Zábřeze. Dnešek už byl fakt dlouhej, je za 5 minut 7 večer. Ke koncu už to bylo fakt hodně náročný, každopádně, ještě cesta dom, že jo, vlakem. Každopádně jsem rád, že tady ta akce, tady to promo, ten trailer na Clash of the Stars 2, že jsem to tam točil vlastně s Filipem Grznárem, jako nejvíc, to základní, potom tam bylo ještě to společný, však to uvidíte. Jako bomba, jenom teda ještě jednou budu muset do Práglu,
kde vlastně budu v té 3D píčovině, jak jako ze mě budou dělat 3D postavičku, to vlastně budou dělat skoro ze všech, nebo ze tři čtvrtiny nějak. Ale, no takže ještě jednou musím do Prahy prostě, no, což je teda na hovno, což se mě teda fakt vůbec nechce, ale to nevím kdy, jestli za týden, za dva, no asi nějak v brzké době. To je pro tento vlog vše, jako fakt to dneska bylo super, byla to prdel, super zážitek, ty vole, Adam Mišik, ty vole, frajer, klučina, tohle i ti ostatní, bomba. Jsem bych nečekal, že s Adamem Mišikem takhle pokecám, tam nahoře jsem s ním kecal ani asi 15-20 minut, to je v pohodě typek, ne? Jo, a když si pamatuju, jak byl, tvoje tvář má známý hlas, jak tam lítal na tom, na té kouli, že jo, jako Hannah Montana, ty vole. No, díky, že jste koukali sem, dejte like, odběr, tady tyhle píčoviny a u dalšího, věřím, že podobně zajímavého vlogu. Nazdar.